Většina herních headsetů dneška vám nabídne multiplatformitu, nebo co největší pohodlíčko na hlavě, nebo pokud možno nekonečno kanálový prostorový zvuk. Ale když přijde na mikrofon, tak na ten se prostě z nějakého důvodu tak nějak zapomíná, nebo se mu teda spíš nevěnuje moc velká pozornost. Teda, chtěl jsem říct, nevěnovala, protože v tomhle případě mám tady model Logitech Pro X a tady je ten mikrofon hodně vytuněný a nejenom on, tyhle ty sluchátka se celý strašně moc povedly, takže dneska se na ně podíváme, poslechneme si mikrák a já vám už teďka můžu říct, že tohleto je po dlouhý době zase konečně pořádnej herní headset od Logitechu. Podle toho, co jsem slyšel, co jsem otestoval, bych řekl, že z modely Pro a Pro X vstupuje Logitech konečně do nové éry herních headsetů. Proč si to myslím, to se samozřejmě dozvíte v průběhu tohoto videa. Ty modely jsou teda dva, je to Pro a Pro X, s tím, že jsou vlastně úplně na chlup stejný, mají i stejný výkon a stejné vlastnosti, ale odlišuje je právě to, že ta X-ková varianta podporuje funkci ještě kvalitnějšího zvuku mikrofonu, na kterém výrobce spolupracoval s audio společností Blue. Dneska se teda společně podíváme na to, co všechno tahle sluchátka umí a jak se vlastně ve srovnání se staršími headsety od Logitechu liší, v čem všem se liší. A nutno podotknout, že je toho opravdu hodně, protože výrazných změn se dočkal už třeba jenom samotný design. Jak můžete vidět, je to úplně jiná konstrukce, jsou tady i jiný materiály, jedním slovem, sluchátka jsou kvalitnější. Určitě se tady nedá zapřít inspirace značkou HyperX, viděl bych v tom takový HyperX Cloud Alpha. A já si říkám, proč ne, protože dokud vlastně tady tyhletý inspirace mám těžit já, co by hráč, tak ať se inspiruje Logitech, jak chce. Pro X se teda pochlubí solidní konstrukcí v té pravý gamerské kombinaci hliníku, oceli a matně černého plastu. Toho plastu tady opravdu moc není a třeba celá tady tahle ta vysouvací konstrukce, to je prostě celý kov. Přesto ty sluchátka ale nejsou nějak těžký, to ne. Hle, je vidět, že něco vydržej, jsou solidní, jsou robustní a takhle se mi to u herních sluchátek líbí. A když už jsem u toho, tak samozřejmě nově u Logitechu, nebo alespoň já jsem takový sluchátka nerecenzoval, právě takováhle ta vysouvací konstrukce. Líbí se mi taktéž prošívaná koženka na hlavovém rámu a hlavně taky velký nablízkaný poklice na obou mušlích. Ty sluchátka prostě vypadají skvěle, zároveň ale nejsou nikterak přeplácaný, nejsou tady žádný zbytečnosti jako RGB podsvícení, nějaký okázalý design. Je to prostě už jenom podle toho vzhledu profesionální herní headset. Ten důraz na minimalismus je tady poměrně veliký, protože na sluchátkách všeho všude najdeme jen dva otvory. Jeden je právě pro odnímatelný mikrofon, zakončený dvoupinovým jackem, a druhý pro samotný kabel, čtyřpinový. Těch kabelů je v balení celá řada, takže si budete moct vybrat. A to je vlastně všechno. Pak už žádný třeba volume button a tak přímo na muslích nenajdeme. To pak máme právě až na těch kabelech. Ten headset neváží, s nadsázkou řečeno, 100 kg. Na hlavě nějak netlačí. Právě naopak hezky dosedá na hlavu a pěnový výplně pro zvýšení komfortu na mušlích a na rámu odvádí svou práci na jedničku. Headset tak netlačí ani při delším nošení a to vám říká někdo, kdo paří vlastně s brejlema nasazenýma. Nevadilo mi to ani po 3 hodinách hranice ODčka. Když to vyšlo, jak jsem se od toho nemohl odtrhnout a společníkami právě dělali i tyhle ty sluchátka. Toho prostoru v těch náušnicích je docela dost, až si říkám, že člověk s nějakýma opravdu malejma ušima by s tím mohl mít problémy. Každopádně mě to sedělo na těch uších dobře, vůbec se mi pod tím ty uši ani nepotily, takže tam opravdu nemám co vytknout. Každopádně, kdyby vám přece jenom nevyhovovaly tady tyhle ty koženkový náušníky, tak si je vždycky můžete vyměnit za tady tyhle ty prodyšnější, který samozřejmě v balení taky nechybějí. No a díky tomu, že mi ty sluchátka tak pěkně sedly na hlavu, tak velice hezky izolovaly okolní zvuky a tím se dostávám právě k tomu audiu, který se teda tady také povedlo. Sluchátka nabídnou velice dobrou audio separaci a velký důraz na detail, takže když třeba v CODčku zároveň slyším výstřel, výbuch a třeba padání sutin, tak dokážu přesně identifikovat, odkud a jak daleko
se ten daný zvuk nachází, což je super a to je právě důkaz těch dobrých herních sluchátek. Další věc, která se mi líbila, bylo přesný a výrazný podání prostorového zvuku. To jsem ocenil zase při hraní CSK. Bylo to, jak kdybych měl wallhack na uších. Opravdu slyšíte vlastně přes zdi. Basy jsou tady vyvážený, což upřímně u tady tohoto typu sluchátek oceňuju. Mnoho výrobců právě ty basy záměrně přepaluje, protože si myslí, že to je to, co člověk vlastně chce, ale u herních sluchátek nechceš, abys měl přepalený bas, protože když vystřelíš, tak se to rozlíhá strašně dlouho a kolikrát to zazdí ostatní zvuky, které v tu chvíli jsou třeba důležitější. To tady nehrozí, tady jsou ty basy hezky vyvážený a přesto nepostrádají na hutnosti. Zvuk se tady prostě povedl, je to takový vybalancovaný audio, který není špatný ani na hudbu. Přestože primární účel těchto sluchátek je podle designu, myslím, že jasný. Audio jako takový si můžu ještě upravit ve vlastním programu, který se jmenuje Logitech G-Hub. Tam je equalizer a takový ty věcičky, které všichni známe. Dalo by se říct, že Logitech bez tohoto doprovodního softwaru nedává ani ránu poslední dobou, ale ty sluchátka se obejdou úplně v klidu i bez něj. No a tím se konečně dostávám k tomu mikrofonu, na kterým nechci říct, že na něm sluchátka staví, ale který tak krásně doplňuje celkově kvalitní herní headset. Samozřejmě má ohebný ten husí krk, mám pocit, že se tomu říká. A není to v žádný gumě, vypadá to, že to je taky v kovu. Je krásně bytelný a ta polohovatelnost je opravdu všelijaká, takže člověk si může vybrat. A i právě zvuk z toho mikrofonu si můžu upravit v tom samém programu, takže se teďka jdeme vyzkoušet. Takže tady je vlastně jeho výchozí pozice a jak můžete vidět, tak takhle si můžu nastavit jenom jeho úroveň. Ale jakmile si vlastně tady aktivuju ten Blue Voice, tak vidíte, že se mi rozbalí celá řada nepřeberných funkcí. Už v základu mám tady hlasový equalizer, odstraňovač sykavek, to je šílenost, to jsem neviděl nikdy u herního mikrofonu. Redukce šumu je super, tu jsem docela uvítal během hraní. Horní propust, limiter, kompresor, ale tím to nekončí, pak je tady věc, která mě hodně mile překvapila a to jsou už předvolby, teda přednastavený nějaký zvukový profily, buď si můžeme vybrat obecný, negamingový, jako třeba nějaký broadcaster, FM stanice, AM rádio a tak dále, ale mně se víc jako hráčovi a hlavně i fanouškovi Counter-Strikeu strašně líbila tady tahle ta předvolba, mám tady totiž hráče Shoxe. Určitě ho znáte, teďka hraje za Vitality a má tady svůj vlastní zvukový profil. Pak jsou tady ostatní gameři. Stejně tak si ale můžete vytvářet svoje vlastní předvolby a nastavit si tam ten zvuk podle toho, jak to vašemu hlasu vyhovuje a pak to rovnou uložit. Takže jak můžete vidět, těch možností je tady opravdu hodně. Ten mikrofon zní moc hezky, moc se mi to líbí na gaming, možná i na to streamování je to ideální, takže říkám si proč ne, už jsem zvědavej, jakým směrem se bude to vylepšování herních sluchátek ubírat příště. Tyhle ty sluchátka patří mezi ty dražší, ale musím říct, že dostanete solidní, kvalitní konstrukci, skvělý zvuk, k tomu ještě dobrý mikrák, mnoho kabeláže, nechybí tam ani tady tyhle ty náhradní náušníky, anebo třeba ještě cestovní pytlík na ty sluchátka, takže je tam toho docela dost. A tu cenu si ty sluchátka podle mě obhájí, protože jsou opravdu kvalitní. Pro takovou konzervu, jako jsem já, si tady tenhle ten headset vůbec na nic nehraje a zvládá skvěle přesně to, co slibuje. Takže to je něco pro mě a doufám, že i pro vás.